Dobrý den, dnešní přednáška bude věnována krystalografii. Když se podíváte na obrázky, které máme na té titulní stránce, vidíte vápenec ve formě klence a granát ve formě 24 stěnu a vidíte, že jednotlivé plochy krystalové jsou popsány nějakými čísly. My se postupně dopracujeme až k tomu, abyste věděli, co ta čísla znamenají. Čili každá plocha v krystalu může být určena nějakou trojicí, v některých případech dokonce čtveřicí čísel. Krystalografie je vlastně podobný pojem a můžeme říkat také morfologická krystalografie, protože vlastně se zajímá morfos, čili tvary a logikou těchto tvarů u krystalů. Studuje vnější tvar krystalů, zabývá se zákonitým vnějším omezením krystalů. Jak vidíte, tuto práci jsme do PowerPointu převáděli v roce 2005, ale je to upravováno postupně několikrát. Když se podíváme na krystaly, tak co to jsou krystaly? Krystaly jsou vlastně ohraničeny rovnými plochami, hranami a rohy. To jsou vlastně minerály, které jsou takto ohraničeny a vytvářejí určité krystalové tvary. Skupinu krystalů narostlých na společném základě nazýváme drůza. A k tomu v podstatě slouží tento obrázek. Vidíte, že spousta krystalů, v tomto případě je to pravděpodobně ametyst, se svými špičkami jde do prostoru a má nějaký základ, je tam spousta narostlých i drobných krystalů a celé to uskupení se tedy nazývá drůza. Velké množství krystalů téhož druhu pohromadě vlastně vytváří zhluk neboli agregát. To je celkem asi jasné. Vykrystalování minerálu na stěnách dutiny, většinou oválné nebo kulaté v hornině, nazýváme geoda. To jsou v podstatě takovéto kulovité útvary, kde krystaly rostou ze stěny dovnitř do dutiny. Dobře vyvinuté krystaly se vytváří pouze v přírodě, když je tam dostatek prostoru, to už jsme si řekli, že v horninách v podstatě tomu tak také není a je tam určitá ta dokonalost. Já tak jsem to překlikl obráceně. Krystaly. Nepatrný počet minerálů v přírodě nevytváří krystaly v takovémto pravidelném uspořádání, ale obvykle jen celistvé výplně či kulovité, hroznovité nebo krápničkovité tvary. Tak tím říkáme minerály beztvaré neboli amorfní. Nejčastěji k ním řadíme nebo můžeme to pozorovat na opálu, což je vlastně hydratovaný oxid křemičitý, anebo na limonitu, což je hydratovaný oxid železitý. Máte tu ukázky, jak vypadají vnějšně takové kamínky, čili vlevo je opál, vpravo je limonit. Ale když se podíváme s podstatně větším zvětšením, čili rastrovacím mikroskopem, tak i amorfní minerály mají určitou vnitřní nanostrukturu. A tady máme ukázky, jak asi může vypadat opál, či
čili jsou to vlastně takové kuličky, které jsou pospojovány, anebo prostě nějaké ty třísky, které jsou pospojovány navzájem, čili taková ta nanostruktura tam je, chemické uspořádání, správné vazby, SIO a podobně jsou tam také, ale jako to vnější uspořádání je s dutinami a s určitou pravidelností. Když se podíváme na opál na obrázku, který má hraje různými barvami, čili interferenci odrazu světla na schodech, tady vidíte, jak to vypadá po zvětšení, takže vlastně ty schůdky jsou řádově v stovkách nanometrů, vznikají určité nebo různé barevné efekty podle toho, jak jsou ty schody nakloněny a k jaké interferenci, čili sčítání vlnových délek odražených paprsků tam může dojít. Můžeme říct, že všechny minerály jsou látky tuhé. Jedinou výjimkou je tekutý nerost, a to je ryzí rtuť, kterou tam zařazujeme. Voda je také tekutá, ale my ji mezi nerosty neřadíme, ale v podstatě zabývá se krystalová chemie také a krystalografie pevným skupenstvím vody ledem. Ale běžně není voda řazena k minerálům. A teď je tady určité pravidlo. Pro každý krystalovaný minerál jsou charakteristické úhly, které svírají jednotlivé jeho plochy. Velikost těchto úhlů nazýváme úhly krystalových hran. U všech krystalů téhož nerostu jsou stejné, bez ohledu na velikost krystalu, je však třeba vždy porovnávat úhly mezi stejnými plochami. Tuto vlastnost vyjadřuje zákon o stálosti úhlů hran, jinak také nazývaný podle svého autora Stinsenův zákon. Na základě vnitřního uspořádání, vnitřní symetrie, můžeme vyčlenit 7 krystalových soustav. Učí se to už na základních školách, ale tak trošičku si to zopakujeme, abychom to měli zase trošičku v jiných aspektech a s jinými ukázkami. Máme soustavu, která má nejvíc prvků symetrie, to je soustava kubická, neboli česky krychlová, soustava tetragonální, neboli čtverečná, hexagonální, neboli šesterečná, trigonální, neboli klencová, rombická, neboli kosočtverečná, monoklinická, neboli česky jednokloná, a triklinická, neboli česky trojkloná. Jak se ty jednotlivé krystalové soustavy liší? Liší se podle počtu rovin souměrnosti, podle počtu os souměrnosti, podle vzájemných úhlů os i rovin a přítomnosti či nepřítomnosti středu souměrnosti. A my vlastně na základě této skupiny prvků symetrie, prvků souměrnosti, můžeme zařadit jednotlivé nerosty do skupin a v podstatě do těch krystalových soustav. Jaké tvary v podstatě tady jsou pro ty jednotlivé soustavy? Máme tu přehled v podstatě 14 základních uspořádání, nebo jak bych se dalo říct, takových těch hranulových uspořádání. Kubická, buď to krychle, má všechny stavební částice v rozích krychle, nebo
může mít jednu částici uprostřed na průsečíku uhlopříček v krychli, a nebo může mít také částice uprostřed na průsečíku uhlopříček stěn. Čili tady máme vlastně tři možnosti. U hexagonální soustavy potom buď to hexagonální hranol, který je vlastně úhel 120, tady je úhel 60 stupňů. No ale pak můžeme mít také ještě určité částice vevnitř. Pak v podstatě tyto, ta nižší soustava ještě v podstatě s trošku komplikovanějším složením může být ta trigonální. Tetragonální soustava je vlastně čtverečná, čili vlastně to už jsou hranoly, které nejsou krychlové, nemusí být moc odlišné od krychle. Stačí o nějaké 1, 2, 3%, ale už vlastně zařazujeme ty krystaly do tetragonální soustavy. Někdy ovšem ty tvary těch krystalů jsou poměrně dlouhé a máme tady zase dvě možnosti vnitřního uspořádání, zase v rozích toho hranolu, anebo jedna částice na průsečíku uhlopříček toho hranolu. Ortorombická soustava má vlastně všechny uhly pravé, ale různé délky u těch stěn, u těch hranolů, a zase v podstatě můžeme mít podobně uspořádání jako u kubické soustavy takové, že vlastně můžeme mít částice, které tvoří ten krystal v rozích toho hranolu. Můžeme mít také částici na průsečíku uhlopříček. Můžeme mít částice na středu těch základních největších ploch, ale můžeme mít částice ve středu všech ploch. Monoklinická, čili jednokloná soustava, ta má dvě možnosti, čili jeden hranol. V podstatě čím se to liší od té ortorombické, že tento úhel, nebo ten úhel, který si vezmeme třeba jako pravý roh nahoře, je o něco menší než 90 stupňů. A potom tedy zase ty základní tvary mohou vycházet z toho hranolu, z rohu hranolu, a nebo mohou být obsazeny stavební částicí také ty základní plochy, čili podstavy toho hranolu. U triklinické soustavy, která má vlastně všechny úhly trošičku deformovány proti 90 stupňům, už máme jeden jediný možný typ, a to je vlastně ten zdeformovaný hranol s částicemi v rozích. Tak ještě si zopakujeme, co jsou to vlastně ty prvky symetrie. Ty prvky symetrie jsou střed souměrnosti, osy symetrie a roviny symetrie. Už jste v podstatě mohli tak trošičku pozorovat na těch základních hranolech výskyt těch prvků symetrie, ale my si to teď ukážeme na těch jednotlivých soustavách. A teď v podstatě, abychom zařadili krystal do určité soustavy, tak musíme mít splněno minimum vnější souměrnosti, čili těch prvků souměrnosti, čili u triklinické soustavy je vlastně jenom jednočetná osa. U monoklinické soustavy musí být minimálně jedna dvojčetná osa, u ortorombické soustavy dvakrát dvojčetná osa, u trigonální soustavy jedna trojčlenná osa, u tetragonální soustavy jedna čtyřčetná osa, u hexagonální soustavy jedna šestičetná osa a u kubické soustavy čtyři
na sebe kolmé trojčetné osy. Čili vlastně typ osy a její poloha, tady ještě u té ortorombické se neřekl, že vlastně jsou ty osy na sebe kolmé. Čili v podstatě minimum těch os určuje zařazení krystalu do té určité skupiny krystalových soustav. Máme tedy tu nejsymetričtější krychlovou nebo také mezinárodně kubickou soustavu. Všechny tři osy osního kříže jsou stejně dlouhé a protínají se v pravém úhlu. Čili v podstatě úseky na osách A, B, C jsou stejně dlouhé a všechny úhly mezi osami alfa, beta, gamma jsou 90 stupňů. Do této skupiny patří v podstatě z těch známých minerálů diamant, fluorit, galenit, granát, sůl kamenná, měď, pyrit, sfalerit, stříbro a zlato. A ještě v podstatě tady dole máme označení, jak se zkráceně označují v záznamech krystalografických, čili Hermann Millerovy symboly říkají, že v podstatě tam jsou čtyři M, čtyři na sebe kolmé roviny, trojčetné osy a dvojčetné osy, které v podstatě jsou staženy k rovinám. Prostorová skupina podle takového ještě užšího zařazení, tak je F, D, 3, M, kde zase v podstatě jsou tam především ty trojčetná osa a ty roviny na sebe kolmé. Tak teď se podíváme na ty krystalové tvary. Takže vlastně diamant nejčastěji krystaluje v oktaedrech. Pyrit krystaluje nejčastěji v krychlích. Granát ve 24 stěnech. A u mědi je to ještě trošku složitější, protože ta je vlastně složená ze všech částic stejně velkých, takže vlastně se ten tvar tak trošičku zakulacuje a jedna z těch možností je vlastně takový osekaný oktaedr, čili ty takové jakoby mírně oseknuté trojúhelníkové plochy. Vidíte, a teď každá špička toho oktaedru je oseknutá a každá hrana toho oktaedru je také kolmo oseknutá. Tetragonální neboli čtvercová soustava, tak ta má dvě osy stejně dlouhé a třetí může být delší nebo kratší. Čili Ačko a Bčko jsou stejné, Cčko je jiné, ale všechny osy svírají úhel 90 stupňů. Všechny osy se tedy protínají v pravých úhlech. Příklady jsou třeba chalkopyrit, což je kočičí zlato, ale to ne to kubické, zase disulfid železa, kaziterit, oxid siničitý, rutil, oxid titaničitý. Tady máme krystal rutilu, nejčastější tvar. Vidíte ty velké plochy, to je vlastně ten základní hranol a hrany jsou oseknuté a potom vlastně je tam zašpičatění z toho hranolu tak, že se vlastně vytvářejí špičky na obou stranách krystalu. Ale to by byl perfektně dokonalý stal.
hexagonální neboli šestrečná soustava, ta má vlastně jednu osu navíc, abychom mohli tu šestrečnou symetrii tam zapsat, čili má vlastně svislou osu C a k ní kolmo postaveny tři osy v rovině, které jsou A1, 2, 3. Úseky na těch osách A jsou stejné, úseky na ose C jsou jiné, úhel mezi osami A1, A2 je 120 stupňů, úhel mezi osou C a osami A, jak jsem říkal, je 90 stupňů. Čili v podstatě to, co je tady psáno, tak platí. Tři stejně dlouhé osy osního kříže leží v jedné rovině, protínají se pod úhlem 120 stupňů. Čtvrtá osa je nerovnocenná a je kolmá na tuto rovinu. A jako příklady krystalů můžeme uvést apatit, beryl anebo grafit. Čili tady máme krystal berylu, zase převládá tam ten základní hranol, oseknuté hrany toho hranolu a mírné zašpičetění s oseknutím, ale ty základní plochy krystalu jsou zase v podstatě kolmé na osní kříž. Trigonální neboli klencová, romboedrická soustava také. Tři stejně dlouhé osy osního kříže leží v jedné rovině, protínají se pod úhlem 120 stupňů. Čtvrtá osa je nerovnocenná a je kolmá na tuto rovinu. Čili v podstatě to uspořádání je úplně stejné jako u hexagonální soustavy, jenom v podstatě ty vlastní tvary mají o něco méně prvků symetrie. Sem patří například kalcit, dolomit, křemen. Když se podíváme na dolomit, tak tady máme klence, když se podíváme na turmalin, tak vidíte, že vlastně už ten hranol je sestaven tak trošičku složitěji. Vidíte to na těch číslech, že vlastně ten vztah k těm rovinám je různý a zašpičatění je v podstatě také takové střídavé, čili v podstatě je tu takový ten šestiúhelník, ale jsou zase oseknuté těmi trojúhelníčky. U křemene je to ještě složitější, čili zase máme základní hranol, ale protože křemen nemá rovinu symetrie, ale střed symetrie pouze, tak vlastně ty plochy, které jsou proti sobě, tak jsou odpovídající a nejsou pod sebou, protože jak vidíte, tady třeba ta velká plocha z druhé strany toho krystalu je plocha zcela jiná. Rombická neboli kosočtverečná soustava. Všechny tři osy osního kříže jsou různě dlouhé, ale protínají se v pravých úhlech. Čili A, B, C jsou různé délky, ale úhly mezi C a B, B a C a jsou vždy pravé úhly. Do této skupiny patří například antimonit, aragonit, barit, markasit, olivín, kosočtverečná síra, topaz. A jak vidíte, už ty krystaly vypadají trošičku složitější. Máme tam občas u těch ploch ostré úhly. Prostě jedná se o tu kosočtverečnost, která by tam jako měla být.
Čili máme tu jako příklad barit a olivín. Zase v podstatě u olivínu můžete vidět celou tu skupinu hranolových základních tvarů a z nich v podstatě useknuté do špiček, nebo teda směrem ke špičce, jako plochy, které jsou zase omezeny podkladovou a horní plochou, která je kolmá k ose C. Jednokloná soustava, tak ta má všechny tři osy osního kříže různě dlouhé. Dvě z nich se protínají v úhlu různém, než je 90 stupňů. Čili tady to máme Ačko a Cčko k sobě. Jo? Tak, ale Bčko a Cčko dává 90 stupňů. Třetí je, vlastně vytváří s nimi rovinu a je kolmá. No a jako příklad máme amfibol, augit, biotit, což je světlá slída, epidot, mastek, pardon, biotit je tmavá slída, muskovit je světlá slída, epidot, mastek, ortoklas, trasilný živec, sádrovec, stauroid. Tady, když se podíváte na tvar krystalu augitu, tak zase v podstatě je tu takový ten trošičku uhnutý, jednokloně ukloněný hranol. Triklinická neboli trojkloná soustava, tak všechny tři osy osního kříže jsou různě dlouhé a svírají vzájemně libovolné úhly od 90 stupňů, tedy rozdílné od 90 stupňů. Ten rozdíl nemusí být samozřejmě veliký. No a příklady, které tam patří, tak jsou třeba albit, chalkantit, kaolinit. Když si vzpomenete, co bylo u kubické soustavy, tak tam měli relativně jednoduché chemické sloučeniny. A tady už máme sloučeniny poměrně hodně složité. Modrá skalice, kromě toho, že tam má mědnatý jont, siranový jont, tam má ještě rozprostřených 5 molekul vody, čili na to, aby se to uspořádalo, tak jako už tu nějakou krychlovou nebo nějakou uspořádanější možnost soustavy dohromady nedáme. Podobně kaolinit má také velice složitou strukturu. Albit jako v podstatě sodný živec má to složení také poměrně složité. Když se podíváme na krystal modré skalice, tak to jsou takové ty deformované destičky. Můžeme si je v podstatě vypěstovat v laboratoři. A teď se pokusíme maličko, ale aspoň maličko vysvětlit, co znamenala ta čísla, která se tam objevovala u těch jednotlivých ploch. A to jsou takzvané Millerovy indexy. Millerovy indexy v podstatě nám mohou označovat krystalografický směr, mohou v podstatě zobrazovat soubor ekvivalentních krystalografických směrů, mohou označovat množinu rovnoběžných ekvidistantních, čili sobě odpovídajících rovin a mohou označovat celý soubor symetricky ekvivalentních rovin. Tady v podstatě, jak se k tomu došlo. Když máme ten osní kříž, tak vlastně my jsme si tam značili třeba u té kubické soustavy, že všechny úseky jsou stejné. A, B, C. Jo? A teď v podstatě pro ty Millerovy indexy jsou vlastně ty indexy převrácené hodnoty indexů na osách A, B, C a potom vztaženy k tomu, aby to dalo pokud možno nejmenší celá čísla. Čili vlastně, když by tady byla třetina, tak tento úsek by byl trojka a tento úsek by byl jednička.
když by tady byla polovička v této vzdálenosti, tak tento úsek bude jednička a tento úsek bude dvojka, převrácená hodnota, čili a vztaženo vlastně k sobě na tu velikost. Směry v krystalech popisujeme pomocí vektoru, který má v podstatě počátek v počátku soustavy souřadnic, čili vlastně tady v tom třeba jednom rohu, a můžeme tam promítnout ty jednotlivé osy, viz obrázek. Končí v jednom z uzlů elementární buňky. Průměty vektorů do jednotlivých os soustavy souřadnic jsou potom rovny celistvému násobku rozměru elementární buňky. Tato čísla upravíme společným dělitelem tak, aby byla co nejmenší. Získaná čísla zapíšeme do hranatých závorek. A pokud je některé z nich záporné, tak se to, aby se to nenatahovalo, tak většinou to mínus se píše na toto číslo. V důsledku libovůle volby počátku soustavy souřadnic jsou potom směry 1,0,0, 0,1,0, 0,0,1 vlastně totožné, takže tvoří skupinu, kterou můžeme označit lomenými závorkami, čili to je to, jak jsme měli celou tu soustavu těch totožných ekvidistantních směrů nebo ploch. Tady to máme v podstatě směry v krystalu. Roviny v krystalech popisujeme zase stejně, ale ty indexy HKL určíme tak, že vlastně úseky, které vytíná vybraná rovina na jednotlivých osách, vyjádříme pomocí mřížkových parametrů A, B, C. Pro roviny, které jsou rovnoběžné ze stěnou buňky, je takový úsek vlastně nekonečno. Vyjádříme převrácené hodnoty těchto úseků, čili pro rovnoběžné roviny je to 0. Tato tři čísla převedeme na nejmenšího společného jmenovatele, takže dostáváme čísla vlastně nejmenší, jaká můžeme mít. A čitatele potom zapíšeme jako Millerovy indexy dané roviny do těch krásných kulatých závorek, jako HKL indexy. A zase můžeme říct, že existují roviny, které jsou identické, takže my můžeme do nějakého v podstatě textového souboru dávat zástupce takových rovin v těchto svorkových závorkách jako 1,1,1. A teď, když se podíváte někam do popisu minerálu, tak tam máte někdy nějaké označení té mřížky nějakými symboly. Takže vlastně my můžeme mít Schoenflisův způsob značení, mezinárodní symbol, anebo mezinárodní symbol zkrácený. To je tabulka, kterou v podstatě, jak bychom ji asi zkomentovali. Takže to C-čko, to je taková ta základní buňka. D-čko, to je tehdy v podstatě, když už tam máme nějaký hranolový tvar, opravdu hranolový. A T-čko u kubické soustavy, to je značí tetraedr, O-čko oktaedr. Takže vlastně teď ještě k těm symbolům, tak ta čísla znamenají četnost osy, M znamená rovinu. A když v
V podstatě máme lomítko u té roviny, takže v podstatě ta rovina musí být vztažená k té dvojčetné ose a musí být kolmá na tu dvojčetnou osu. Tady máme rovina u kubické soustavy, potom rovina kolmá také na čtyřčetnou osu. A když se na to v podstatě podíváme nějakým takovým znázorněním plošným, tak to vypadá asi takto. Já myslím, že to na nějaké zapamatování nebo odvozování je trochu složité na představu, ale pokud by se někdo chtěl zabývat fyzikou pevných látek, tak si může prostudovat i tyto symetrické záležitosti podrobněji. Potom třeba na základě těchto symbolů, těchto označení a přesného zhodnocení krystalových mřížek můžeme počítat optické a mechanické parametry krystalů nebo pevných látek jako vůbec.